Ahoj, vítám vás u dalšího videa a tohle video bude opět přednáškový po hrozně dlouhé době. Mám spoustu energie a to ještě den předem. Dneska je teda úterý, zítra přednášíme pro 3 třídy na soukromí střední škole výpočetní techniky a jdem se nachystat. Proč to točím den předem? Protože je spousta věcí, které potřebuji nachystat dneska. Už jsem měla videohovor s Kubou, kde jsme si teda ujasnili nějaké věci ohledně prezentace, protože pokaždý děláme novou prezentaci. A já si musím nachystat kabelku, všechno potřebné, zopakovat si to, napsat si poznámky, napsat Kubovi poznámky, připravit si věci na zítra a provedu vás teda dneškem tím, co je potřeba a hlavně zítřkem. Tak já jsem se teď začala připravovat kabelku. Udělala jsem to tak, že jsem vysypala všechno z kabelky. To asi nebudu komentovat, to jsem vám radši neukazovala. A teď teda vám ukážu, co se sebou všechno beru, ale ještě mi chybí pár věcí. Řeknu vám, jaký. Tak tohle je taková moje základní kabelková výbava. Plus tady je taky menší bonus a plus je tu pár věcí, které tu ještě nejsou. Není tam určitě peněženka, fleška, klíče, telefon, powerbanka. A pak věci, které sebou pravidelně tahám prostě v kabelce a tohle nebude jako výjimka, tak jsem to jenom chtěla ukázat. Můj hrneček s příborem, beru si i krabičku s nějakou svačinou, aby jsme s Kubou měli něco na nervy, kapesníčky, tampony, vlhčený ubrousek na brýle, propisky, deodorant, žvejkačky nebo bombony, nějakou kapsičku, prostě něco nebo tyčinku, deštník a a tady to je super jako věc, když mám náladu na něco tmavšího, nebo naopak třeba jdu z práce, jdu někam, dám si tady tu tmavší stranu a zase tadyhle z té péče, což znamená, že mi to nahrazuje jelení lůj nebo prostě nějakou pomádu na rty. Takže to je 2 v 1 a taky mi to připomíná, že si musím udělat nechty. A pak tady je pár věcí, které jsem našla v té kabelce, nemají tam co dělat, ale chci vám je ukázat. Tohle asi ne, to jsou prášky na alergii. Tisíciletá kartička na nechty a 5 koruna. Ale po mých kabelkách se zásadně válí různý jako placky. Jo? Ať už ty, které vlastně jsou naše, tady ty 3 jsou naše. Takže kdyby měl někdo zájem, pište do komentáře. Pak tady ty 2 jsem objednávala z eBay, ale vlastně z eBay je i tady ten pin. A určitě ten pin a nejsem chovatelská stanice. A možná i tady, že jsem duhová ovce rodiny, tak tyhle 3 placky si asi vezmu. A myslím si, že Kubíkovi vezmu tuhle, protože by se mu moc hodila. A tadyhle ty jsou, který teda ke mně ani jedna nepasuje, ale taky jsem je vylovila v kabelkách. Dobré, ráno. Je 4:45. Já už jsem oblečená. Teď jsem si udělala snídení. Mám tady proteinové kroužky, mátový čaj. Jo, fakt, jako mi to jde. No a dneska je den přednášky. Jsem úplně praštěná, protože jsem šla spát asi v 11 hodin večer. Já jsem vůbec nemohla usnout, vůbec. Takže mám naspáno něco okolo 4,5 hodiny. Podle toho taky vypadám. Já jsem zvyklá spát 8. No. Takže já se jdu najíst. Trošku se probrat, musím ještě vynést odpadky, takže tím se proberu, protože venku strašná zima. A vyrážíme do Prahy pomalu. Tak já už teda budu vyrážet, ještě vám chci ukázat, jaký tričko mám. Snad to bude vidět, tamhle vzadu jsou ty moje odpadky, ale je to tričko bořím stereotypy, nebo spálím stereotypy, takhle. Pálím stereotypy. A tady mám naše placky, jak jsem včera říkala, takže kláby, jste to viděli. Moje tričko přes to svetr, protože on je venku sníh. Takhle málo, ale je. Tak my jsme tu s Fialem, mám kávu a čekáme tu na děti. Na děti. V parku. Tam i policie, tak Kubík už má tudíž 3. kafe, takže ano. Podle toho to vypadá. A já mám 1., takže podle toho to vypadá taky, ale už oproti tomu ránu vypadám použitelnější. Je dobrý.
A stíháme. A máme čas. Máme čas. Super. Čekám ho. Tatranky nesklamaly. S kým? Já jsem se teda chtěla vyjádřit k té přednášce a tak nějak uzavřít tadyhle to video. Bylo to krátký, ale samozřejmě musíte brát ohled prostě na to, že se soustředíme na ty žáky, ne všichni chtějí být nahrávaný a vlastně ani není naším cílem nahrávat je při té přednášce, protože se ptají na velmi osobní dotazy, několikrát se nám už někdo vyautoval při těch přednáškách a jsou to velice intimní chvíle a to rozhodně nechceme natáčet. Takže já děkuju tyhle soukromí střední škole výpočetní techniky, kterou úplně nechci jmenovat. Na druhou stranu, když budete trošku aktivní, tak si určitě vygooglíte a přijdete na to, která to je. Tak strašně moc děkujeme, byl to třetí rok. Příští rok se tam určitě uvidíme znova. Pokaždý připravujeme jinou prezentaci, takže pokaždý je to trošku něčem jiným. A ty žáci nás svýma dotazama každý rok překvapují a překvapují. Samozřejmě v tom nejlepším, milým slova smyslu. Takže se mějte hezky a u nějakého dalšího videa se uvidíme. Ahoj!